Takže Tereza Kolářová s Karolíne Wernerovou po dalším zvládnutém utkání ve čtyřhře. Soupeřkami byly tentokrát české tenistky. Jaké to pro vás bylo? No, upřímně jsem čekala, že to bude tak těžší, ale my jsme hráli bez chyb. Všechno šlo do kurtu, no, tak to bylo lehké tím pádem. Na minulém turnaji právě Hajková s Procházkovou odehrál výborný zápas s turnovými jedničkami. Už se to sama naznačila, že jste čekala těžší zápas. Co vlastně rozhodlo ve váš prospěch vyloženě? Říkala jste servis, byla ještě něco jiného? No, asi Karolina hrála teda perfektně, ta byla úplně všude. A já jsem ji doplnila z vzoru na síti, to bylo asi rozhodující. Jinak co se týče toho ramena, kvůli kterému se tady v úterý skrčovala single, pořád v pohodě? No, bolí to, ale tak dá se to vydržet. Je to lepší jak v úterý. Karolína Wernerová říkala, že po finále dá také rozhovor. Můžeme se teda těšit na vás i v tomhle zápase. Věříte si do toho semifinále? Jo, věříme, jasné.